Krásný dobrý den, milí posluchači. Hlásíme se vám z Duo Cacib Brno 2022, které je pořádané pod hlavičkou Českomoravské kinologické unie. A za redakci Ekanis vás od mikrofonu zdraví Michaela Weidnerová. A my jsme se s mikrofonem dostali do zázemí Českomoravské kinologické unie a sedíme v kanceláři, kde čtyři dámy pilně pracují na tom, aby dostali výsledky z dnešního dne do systému DocOffice. A se mnou tady sedí paní Iveta Nováková, která je, řekněme, specialistkou, co se týče jakoby DocOfficeu, nebo respektive tomu nejlépe rozumí. Já ji tady vítám, dobrý den. Dobrý den. A my bychom rádi všem přiblížili trošičku, nebo alespoň v kostce to, jak vlastně systém DocOffice funguje, k čemu je dobrý, k čemu ho mohou třeba nejen vystavovatelé využít, ale já bych se moc ráda na úvod zeptala něco k historii, jak to vlastně vzniklo, nebo prostě jak přišel ten nápad něco takového si zřídit. Takže tenhle systém se začal vyvíjet někdy okolo roku 2008, kdy vlastně předtím Českomoravská kinologická unie disponovala pouze dosovskými programy, které byly každý samostatní, takže byla samostatně agenda pro šampiony, samostatně agenda plemenné knihy, certifikáty a bylo to potřeba sjednotit do jedné aplikace a tehdy tedy začal vývoj DocOfficeu. V podstatě my říkáme, že je to DocOffice ten dneska už stará verze, ale podařilo se tehdy vytvořit, spojit teda kompletně všechny tyhle agendy a navíc se tehdy poprvé vytvořila i agenda pro zpracování online výsledků z výstav, respektive program, který umožnil online přihlašování na výstavy. Dobrý, to je výborný, protože já myslím, že většina uživatelů DocOfficeu právě ten DocOffice zná jakoby jenom z toho pohledu, že teda chci se přihlásit na výstavu, tak si ji teda najdu, přihlásím se jakoby prostřednictvím DocOfficeu, ale vlastně nikdo možná neví to zákulisí, že tam teda máte zahrnuté jakoby vše, tak co všechno to teda zahrnuje, nebo jak vám to vůbec vlastně pomáhá, protože vám to určitě ulehčí spousta práce. Takže V té rané historii bylo teda pro nás to zajímavé to, co už dneska berou všichni jako samozřejmost, to, že se lidi teda začali hlásit online a nemuseli vyplňovat papírové přihlášky, chodit s nima na poštu. Dneska už to vypadá opravdu jako pravěk, ale tehdy to bylo fakt hrozně in, že se dá hlásit takhle. Takže to bylo hrozně pokrokový a dneska vlastně některý ty uživatelé to berou, nebo většina to bere už samozřejmě úplně normálně a samozřejmě a říká, ten DocOffice je ale divný a složitý. Na Slovensku a v Rakousku to mají mnohem snazší a jednodušší, ale jakoby ten velký rozdíl mezi tím naším systémem a těma ostatníma je v tom, že on má pod sebou právě i plemenou knihu a má spoustu dalších agend. Takže to není výhradně aplikace na zpracování a přihlašování na výstavy, ale běží pod tím právě ta plemená kniha, takže se můžou nabírat data z plemených knih, takže některé ty data jsou opravdu naprosto čistý, to jméno toho psa je tam nabraný tak, jak se mu vytiskl rodokmen a dneska vlastně se zpětně zase dá vracet, nebo to už jsme teda trošku jsem poskočila v novém DocOfficeu, kde se k těm psům zapisují výsledky a z těch výsledků se vlastně dají celkem dobře už tvořit šampionáty zase, takže je to prostě provázaný celý jakoby dohromady. A vy jste tady teda nakousla starý DocOffice, novej DocOffice, já nevím, možná někdo to zaznamenal, že se ten DocOffice změnil, tam jako proč k tomu došlo, nebo je to jako nějak to spolu komunikuje, nebo třeba když jsem byla, já nevím, před těma x lety přihlášená ve starém DocOfficeu, tak do toho nového se jako dostanu, nebo se tam musím znova jakoby nějak zavést, nebo tam najdu tu svoji historii třeba toho svého konkrétního psa. Jak jsem řekla, starý DocOffice začal vyvíjet někdy kolem roku 2008 a sloužil nám minimálně, no on slouží pořád teda, ale sloužil do roku 2018-19, teda víc jak 10 let a tehdy už ta technologie začínala být natolik zastaralá, že už nemělo smysl ji vyvíjet a rozvíjet a dělat na ní nástavby. A přišlo se k tomu, že se vlastně postavil
na nové platformě nový DocOffice, který ale ještě je pořád ve vývoji. Vlastně dneska má dokončenou tu část, co se týká výstav a šampionů a ještě některé další agendy. A část těch agend pořád ještě běží v tom starém DocOfficeu a jsou spolu propojený tady. Tak a vzhledem k tomu, že se nacházíme na výstavě, tak já bych docela ráda se zeptala na tu výstavní část toho DocOfficeu. A úplně nejdřív by mě zajímalo, jak vlastně, nebo které typy výstav vystavovatele, nebo člověk, který svého psa chce přihlásit na výstavu, které typy výstav tam může najít. Takže momentálně to funguje tak, že jakmile výstavní komise a předsednictvo ČMKU schválí výstavní kalendář, schválí termíny klubům, organizacím, které výstavy pořádají, tak paní na ČMKU, která má na starost tadyhle tu část, tak vlastně všechny ty výstavy, které Unie schválila, nandá do DocOffice. A s tím vlastně potvrdí, že ta organizace nebo ten klub má schválenou tu výstavu a kontaktní osoba dostane e-mail, dostane potvrzení, že ta výstava tam byla vložená a že si ji můžou aktivovat. Takže ti lidi, kteří jsou pro Unii kontaktní, pro tu organizaci, když otevřou DocOffice, tak vlastně tu výstavu uvidí a můžou si ji donastavit, vložit tam propozice, ceníky a můžou vlastně tu svoji akci v tom zpracovávat. Možná, že by bylo asi ještě tady dobrý říct, že vlastně Unie ten program půjčuje těm organizacím, těm klubům za symbolickou částku, v podstatě za korunu od psa zpracovaného v tom systému, takže je to služba Unie pro kynologii a organizace, aby... Tak to je krásná cena, to už je dneska pomalu neuvěřitelný. Takže jestli tomu rozumím správně, tak tam najdu, já nevím, od oblastních, krajských, přes klubové speciální výstavy, národní, mezinárodní, je to tak? Ano, jakoby ta struktura. Ano, v tom DocOfficeu oni jsou nandaní, ale ještě by bylo potřeba říct, že vlastně existuje na stránkách ČMKU web výstavy ČMKU a vlastně ten DocOffice komunikuje tadyhle s tím webem a tam je vlastně vypisuje, tam máte ten zobrazený ten oficiální kalendář a vy jako ten obyčejný, my mu říkáme oranžový uživatel, vidíte jenom ty aktivní účty, teda ty výstavy, které byly zaktivované. Ten pro DocOffice aktivované. Ano, tak pro to přihlašování a podobně. Takže lidi vlastně vidí jenom ty, co se tam dají přihlašovat, ale de facto ten DocOffice obsahuje úplně všechny, kompletní ten kalendář. A když teda budu majitelem psa, který bude chtít ten DocOffice využít, tak je to třeba uživatelsky nějakým způsobem jakoby příjemný, že to prostě pochopí i někdo... ne úplně zdatný třeba v tom světě toho internetu, jestli prostě, a vlastně co ten majitel teda všechno jako musí mít třeba k ruce, když se chce přihlásit, protože asi nejde si uložit rozepsanou přihlášku například. Když jsme v části přihláška, tak už je docela pozdě, že jo? Ano. Ale já bych měla říct, ano, je to uživatelsky příjemný a já doufám, že ano, ale na druhé straně samozřejmě slýchám nějakou kritiku, ale ten problém je hlavně v tom, že, a na to bych asi chtěla upozornit, kdo mě teďka bude slyšet, že na titulní stránce DocOffice je opravdu poměrně podrobný obrázkový manuál a myslím si, že když by si to lidi přečetli, tak by spousta trablí jim odpadla. Celá podstata zase tohodle DocOfficeu je, na rozdíl od jiných systémů, že my jsme se snažili, aby každý uživatel a každý pes v něm byl jenom jednou. Proto on má určitý, jakoby, jsou tam někdy zádrhele, kdy lidi zapomenou heslo a místo, aby se snažili vyžádat si nové heslo, tak si založí nový účet a vlastně se tam zdvojí, strojí a nápodobně je to i se psema, že prostě jednou to chci hlásit na sebe, jednou na manžela, tak se snažím toho psa tam nandat dvakrát a to jsou asi ty největší chyby a takový ty největší ošklivosti, které nám s tím lidi dělají. Uhum. Že to tam zdvojujou a je třeba si uvědomit, že pokud já tam toho psa nějakým násilím dostanu dvakrát, takže ty výsledky potom se nezapisují k jednomu psovi, ale de facto ke dvou. Jo. Jak z toho ven?
To je opravdu hodně špatně a musí to už udělat někdo, kdo má vyšší práva a je prostě důležitý spíš postupovat od začátku podle toho návodu, nadat tam toho psa jenom jednou, funguje to tak jako pro mě je to zajímavý v tom, že já když toho psa chci předat někomu jinému, tak ho nemažu, jenom ho odeberu ze svého účtu a ten někdo další si ho může k sobě přiřadit přes zápisový číslo, který je samozřejmě jedinečný. Tak myslíte třeba při prodeji toho psa? Ano, při prodeji a vy si ho vlastně, já když vám prodám toho mého psa, odeberu ho u sebe ze svého účtu a vy si ho přes zápisový číslo přitáhnete k sobě. Takže to udělá ten majitel toho konkrétního psa, sám sobě si ho odebere. Sám tak. Sobě, ano, já když jsem vám ho prodala, tak ho musím odebrat a vy si ho přes to zápisový číslo přiřadíte k sobě a de facto si ho přitáhnete už rovnou s těma výsledkama, který on získal i se mnou. Do té doby. Ano, ano, jo, takže tohle je celá podstata, co jsme se snažili, aby to takhle fungovalo, proto taky dochází k ověření dokumentů a bývá to někdy jakoby pro ty lidi taky strasiplný, protože my opravdu vyžadujeme, aby to číslo zápisu toho psa sedělo přesně na ten rodokmen, protože tím máme jistotu, že žádný jiný pes tam podobného jména, protože ty lidi nám dělají to, že vlastně založí toho psa jménem stejně a pak už se jim nepodaří založit stejný číslo zápisu, protože to ten systém hlídá, takže tam místo ČLP dají CLP, místo ČMKU tam dají CMKU a tím je zdvojujou, že jo, ti psy, ale nad tím by měla jít ta kontrola, která schvaluje ty dokumenty a tohle je přesně to, co kontroluje. A teď mě napadá ještě jedna taková možná šťouravá otázka. Když teda jste mluvila o tom čísle zápisu, tak já sama, protože jsem v kynologii už poměrně jakoby dlouho, tak já si pamatuju třeba u svých plemen, které chovám jakoby sama, tak tam postupem jakoby času ta zápisová čísla dříve třeba byla, nevím, čtyřmístná a dneska už je máme pětimístná. Tak jestli třeba ten systém počítá s tím, jestli třeba není nastavený, když si tam ten člověk zadává to zápisové číslo, že se mu tam vejde vůbec. Jo, že pak třeba tímhle může vznikat to, o čem jste právě jakoby hovořila, že to lidi pak zdvojují nebo vymýšlejí, že tam to číslo dají třeba jenom kousek a je to na světě. To ani ne. Ty zápisové čísla jsou Českomoravskou kynologickou unii jednoznačně definovaná. Mm-hmm. Takže pes zapsaný v český plemenné knize může mít zkrátku de facto jenom buď CMKU, CNČ, a nebo lovecký psi začínají zkrátkou ČLP, ne CLP. A zatím je vždycky lomítko a zkrátka plemene, která je oficiálně daná a pak jsou ty čísla. A ty čísla jsou de facto neomezená, takže celý ten problém je spíš v tom, aby se dodržela tahle konkrétní přesná zkratka. To znamená plemenná kniha, plemeno, číslo. Pak jsou tu samozřejmě ještě registry, to jsou taky speciální. Ale ten systém je samozřejmě jako s tím obeznámen, má přesně daný, jak to zápisové číslo má vypadat a proto on mnohdy jakoby ty lidi opravuje a nenechá jim to tam vkládat, protože ví, že takhle to zápisové číslo nesmí být. A může se třeba někdy stát, že vy říkáte, že je to tam teda, v podstatě předpokládám, že i třeba ta plemena jsou tam předdefinovaná nějakým způsobem, ten člověk si zadá jméno psa nebo si vybere plemeno možná. No. A co když se stane, že si třeba doveze plemeno od někud ze zahraničí, které vy tam prostě nemáte, nebo prostě tady v České republice třeba ještě neexistuje, co má dělat takový určitě, člověk? Určitě se to stát může a stalo se to, ale v tomhle případě vlastně by to správně mělo začít tak, že jestliže si dovezu nové plemeno, které se tady ještě nechová, tak bych si měla ho nechat zaregistrovat, přeregistrovat na plemenné knize a v tu chvíli vlastně ta plemenná kniha, jestliže mu začne dát český číslo, tak ho zavede do systému. Ale ta otázka by byla jakoby správná, to, co jste řekla ve chvíli, že ty lidi někdy ty importy hned nezapíší a první je přihlašují na výstavu, pak by asi měli s tím plemenem problém, že tam není. No. Čemu mě třeba uštěněte, jako ten průkaz třeba ještě ani nemusí tak. Mít, že jo, v době. No a někdo opravdu jako toho psa zapisuje třeba až když ho chce použít k chovu. Těch případů je hodně, že lidi ty český čísla jim nenechají dát, takže pak by to byl problém, ale zase samozřejmě takovej to nemusí se jednat ani o psa, který, nebo o plemeno, který se mi je dovezený, ale může přijet vystavovat cizinec s nějakým plemenem, který my tady nemáme, takže pak samozřejmě ten, kdo má oprávnění přidávat ty plemena, tak do toho vstoupí a přidá ho tam. A ještě teda jako z jiného soudku, když třeba ten člověk jako chce toho psa z nějakého důvodu přeřadit třeba, já nevím, přihlásil se na výstavu, měli jsme tady covid, že? Takže ten pes třeba věkově spadal, já nevím, do jedné třídy
a výstavba přesunutá o 3 měsíce a on už spadl do třídy jiné, takže vám v tom udělal jako mi gula, že jste se bavili určitě jakoby s tím, anebo si prostě dosplní někde jinde třeba v zahraničí nějaké podmínky, šampionáty a když to teda stihne do doby uzávěrky, tak nějak ten systém jako počítá s tím, že lze třeba přeřadit ze třídy do třídy. Oni jsou to dvě věci, jakoby dvě různé věci. Samozřejmě jedna věc je, kdy já přihlásím se do třídy mladých a pak se z nějakého důvodu ta výstava posouvala, tak to je fakt, že jsme museli řešit a museli jsme to řešit programátorsky, protože s tímhle nikdy nikdo pořádně nepočítal. Takže jsem musela napsat přímo jakoby část toho programu, kdy kdy se to posune a on nám označí psy, který už v tu chvíli nespadají do té třídy věkově a my je ručně jakoby přeřadíme. Mm-hmm. A pak je tu teda ta druhá věc, kdy já jsem přihlásila psa do mezitřídy, řekněme, a pak si to rozmyslím a chci ho přeřadit do otevřené třídy nebo někam, nebo mám zkoušku a tyhle ty věci vlastně ani neřeší ten dog office, ale musí to vždycky ten majitel řešit s konkrétním pořadatelem výstavy, protože tam můžou být nějaké omezení, ten pořadatel to chce asi překontrolovat nebo podobně. Samozřejmě do budoucna jsme uvažovali, že by si to mohli uživatelé do určité doby dělat i sami, ale momentálně to zatím ten systém neumožňuje. No a když je teda, už jste to tady asi tak trošičku nakousla, když je nějaký problém, nebo ten člověk má pocit, že se někam dostal do úzkých, může se někam jako obrátit, nebo vlastně všechno, nebo veškerou tu, jak to mám říct, tu problematiku najde, nebo to, co může nastat, najde v tom úvodním textu, na který odkazujete, který byste asi ráda apelovala, aby to lidi četli. Tak, že jo? Já se domnívám, že v dnešní době ten systém běží už třetí rok vlastně. Největší zkouška, kterou prošel, byla světová výstava. Křest ohněm a vzhledem k tomu, že to přežil a nebyly tam nějaký zásadní chyby v tom, tak si myslím, že ten systém opravdu už dneska je ustálený a běží dobře. A proto k němu už jsme vypli support, protože ten support nebyl používaný uživateli správně, ale pro ty, kteří mají nějaký problém a něco by potřebovali okolo toho, tak bych je odkázala vždycky, aby se podívali na kontaktní telefon, e-mail ke konkrétní dané výstavě a na druhé straně, kdo používá ten systém jako z těch pořadatelů výstav, tak ho umí dostatečně dobře ovládat, aby tomu uživateli mohl pomoct. Mm-hmm. Teď se na to pojďme podívat ještě z druhé stránky, takže je po uzávěrce nějaké výstavy, kterou teda vám pořadatel výstavy nasype takzvaně do toho do kofisu. Jak se to zpracovává? Protože ta největší práce to pak čeká asi na vás. Předpokládám, nebo na pracovníky ČMKU, nebo to máte tak ulehčený tím systémem, ne, že... Ne, ten systém dneska opravdu umí udělat úplně všechno. Takže Českomoravská kynologická unie ten systém opravdu půjčuje. Je fakt, že se s ním musí ty lidi jakoby trochu víc seznámit, protože toho je hodně, co to umí, ale de facto ten systém, krom toho, že vám přijme všechny ty přihlášky, je schopný sám komunikovat s bankou, to znamená, vám prochází automaticky platby, automaticky se vám označují zaplacené přihlášky. A takže na konci, když si tu výstavu jakoby odsaldujete a uzavřete, tak vám sám je schopný poměrně lehce vytvořit katalog, posudkový listy, diplomy umí ty diplomy dělat na 3 způsoby, to znamená, že si je tam přímo v něm nakreslíte, nebo vám jenom vytiskne na už udělaný diplomy jména, samozřejmě Richterbuchy a takový ty samozřejmě věci, které k tomu patří. Takže myslím si, že dneska že do toho vstoupilo jakoby spoustu klubů, který dřív tom ani nedělali, tak ho používají. A samozřejmě ještě dneska se to doladilo tak, že si v něm můžete udělat výsledky a věřím tomu, že časem nahradí takový ty, co se musí posílat papírově na ČMKU a ty výsledky se automaticky zobrazují zase na
webu výsledky a jsou vlastně oficiální, takže to dokáže tu výstavu od začátku do konce udělat. A když jste tady hovořila teďka před chvilinkou o těch platbách, tak předpokládám, že to teda asi taky nesouvisí úplně s DocOfficem, že třeba složenky a tak, co bylo kdysi v pravěku, tak to už se asi úplně odbouralo, asi jenom elektronický převod účet na účet, anebo... Tohle záleží všechno na tom pořadateli. Mm-hmm. Na tom pořadateli, co umožní. Samozřejmě dneska už spousta těch pořadatelů úplně odešlo od papírových přihlášek, což bych i doporučovala, protože to je ta nejhorší a nejpracnější věc, která se tam má jako dělá. A to, že si tam někdo právě nandá ty psy a dělá to online, tak vlastně je to jakoby trvalé, ty data jsou trvalé dobře tam zadaný a jsou čistý. No, jsou použitelný, samozřejmě i třeba pro příště. No a já bych se na závěr zeptala, proč sedíme teda na Duocaci Brno 2022. A povězte nám, prosím pěkně, paní Nováková, jak vznikají výsledky přímo na výstavě. To mě strašně zajímá, teda osobně, jako, protože jste rychlí poměrně. Rychlí, to mě těší. Nicméně si myslím, že je to nastavení tak, že bychom dokázali být ještě rychlejší. V tuhle chvíli vlastně ten systém ví, jak jsou poskládaný kruhy. Takže když bychom to dotáhli do dokonalosti, dovedu si představit, že by v kruhu byly tablety a ty výsledky mohly vznikat rovnou z kruhu. To je otázka budoucnosti. V tuhle chvíli vlastně se stáhnout Richterbuchy od rozhodčích a tady poměrně rychle a myslím si, že snadno pracovnice zadávají tedy výsledky a ty se online okamžitě zobrazují venku na webu. No skvělý, takže přátelé, na jakékoliv výstavě ČMKU se můžete, pokud se nemůžete účastnit osobně, tak se určitě doporučuji podívat se rovnou na stránky, kde teda ty výsledky budete mít opravdu brzo. Většinou je to ještě ten den večer, jo, týká se to, říkám, této výstavy, říkám, fungoval podobně i třeba Šampion šampionů v Praze začátkem ledna. No a ČMKU, já myslím, že nezbývá nic jiného, než popřát, ať se jim DocOfficeu užívá dobře, ať to dobře funguje, ať mají mnoho spokojených uživatelů a tím samozřejmě ušetří co nejvíce práce. No a vám strašně moc děkuju za to, že jste nám to přiblížila a doufám, že se třeba ještě někdy uslyšíme a brzo třeba nashledanou. Já vám taky děkuji za otázky a doufám, že jsme vašim posluchačům trochu pomohli s DocOfficem. Rozhodně. Děkuji ještě jednou.